Asi já. Jo, já si taky myslím, jo. Eliška? Já vidím, že to bez teropa, ale právě to bych spádala. Já se trošku mohla v produce, ale jo. Asi nebyla v ruku ještě. Já jsem to nevěděl postavit. Asi možná všichni tak nějak, ty jo. Týna. Týna, a jo. Kristýna. Jo, Týna. Ty, včera se nebyla to Magda. Jo. Určitě. Magda, když do toho hodne, tak je to ráno. Rakuska. Míša. Taky mě napadla Míša. Jo. To se nikdo nedovolí. Láca. A Magda? Bobě Láce. No, já si myslím, že Láce spíš. Láca Placka. Jo. René. Maru. Bark. Placka. Taky. A Esterka, bachala, Esterka taky. Myslím, že tohle nikdy nemám. Nemáme zrcadlo. My nemáme ani kabiny. Nikdo. Já. Zase ty. Ne, tak já. My myslím, že to je jedno. Dobře, tak nejlepší taneční. No tak Placka. Jo, Placka. Placka, jo. Tak přesně. No, jsem asi bára. Kapitánka nám musí jít jakoby příkladem.